To pravé Toskánsko leží ve střední Itálii skoro 1000 kilometrů od naší jižní Moravy. Je to kraj plný olivovníků, středověké architektury a nekonečných vinic. Málo kdo ale ví, že nejteplejší část jižní Moravy má s italským Toskánskem spousty společného. Nejen s krásnou architekturou a nekonečnými zvlnitými poli, ale i nádhernými nekončícími viničními tratěmi plné vinné révy. Nejenom výroba vína a dobré pití a dobré jídlo, ale i tím, co okolí poskytuje, ten exteriér, je člověk živ a to je to naše okolí, když se podíváme směrem nahoru. Ta pastva pro oči, ta botanická zahrada, to rozárium, které tady vzniklo a to rozárium vlastně je největší na Moravě, tady 66 druhů růží a kromě jiného a 180 odrůd révy vinné, které chodí obdivovat tady nebo učit se na nich žáci střední vinařské školy, dokonce z vysoké školy zahradní z Lednice. Takže moc nás těší to, že to není jenom honba za ziskem, anebo nějaké prostě proměňování, nějaké energie v peníze, ale jsou to takové emocionální zážitky, bych řekl. No a toskánské odpoledne s tím souvisí, protože tu krajinu, kterou tady máme kolem sebe, spodobujeme s tím, co je v Toskánsku a snažíme se jako skopírovat něco, respektive vytvořit originál malého Toskánska, které poskytuje lidem zážitky a nějaké nadstandardní prožitky, které tady můžou mít. No. Dobré jídlo, dobré pití, dobré víno a samozřejmě dobrý pocit z toho, že někdo se o tu přírodu taky dokáže postarat tak, aby byla přínosem pro všechny lidi. Krásnou pestrobarevnou scenérií moravského Toskánska se snaží na svých fotografiích zachytit fotograf Emil Čelustka, který vystavoval svá díla v proskleném skleníku na šlechtitelské stanici. Výstava byla nedílnou součástí toskánského odpoledne, které má na šlechtitelce již svou tradici. Co vás táhne na moravské Toskánsko? Jednoznačně ta úžasná krajina. A co vás inspiruje při fotografii? Já bych řekl, že jednoznačně ta příroda, to, co vidím okolo sebe. Tady se mi líbí moc, protože ten skleník tomu dodává zajímavou atmosféru a hlavně je tady spousta světla, protože ty fotografie ho potřebují. Prostě pro tu výstavu je to dobré. V příjemném venkovském prostředí penzionu André se krom vernisáže zmiňované výstavy představili i klobouky Lady Radky Chabičovské. Ta společně s členkami klubu předvedla kolekci klobouků pod názvem Velký Gatsby. Odpoledne se neslo v duchu dám, žen a slečen. Ty představili krásné modely ze svatebního salonu, ať už společenské šaty nebo i svatební šaty. V rámci programu byly pasovány významné ženy do dámského klubu Lady Agny. Co je dámský klub a kdo všechno může nosit tento titul, na to nám odpověděl provozní ředitel Vratislav Nakvasil. Lady Klub Agny vznikl na podnět našeho pana šéfa a jedná se o dámský klub a je to založeno na tom, aby dámy, které ovlivňují myšlenky nás mužů, se naučili pít červená vína, protože když dámy se naučí pít červená vína, tak je to jenom krůček k tomu, aby i mužové to pochopili. Jak dlouho letou má tradici tady tahle ta myšlenka? Dámský klub Lady Agny byl založen v roce 2015, bylo tam asi 20 zakládajících členů a členek, ale vlastně od té doby už jenom každý rok pasujeme nějakých 14 až 15 žen do tohoto dámského klubu Lady Agny. Dneska jsme pasovali vlastně z těch velmi důležitých dám, bych řekl Lenku Grofovou, což je starostka Velkých Bílovic. Další byla generální ředitelka Generali penzijní společnosti paní Lenka Kejíková. A pak tam byla paní doktorka Dana Čapková, a dále Iveta Kaplanová a ještě další. O tom, kdo bude hrdě nosit tento titul, rozhodují manželé Poljakovi po společné konzultaci s Vratislavem Nakvasilem a obchodními zástupci. Dámy jsou pasovány mečem z růží, které jsou součástí celého krásného areálu. Za penzionem André se nachází rozárium, které čítá 66 druhů růží a také 180 odrůd révy vinné, na které se chodí dívat nejen návštěvníci, ale i žáci středních i vysokých škol. Je to náš skvost našeho penzionu André, kdy jsme se rozhodli ve spolupráci s manželi Prouzovými a manželi Marciánovými vysadit tady největší rozárium přehlídku růží na jižní Moravě.
A také jsou tady dvě odrůdy speciálně vyšlechtěné. Je to růže pálava, která vlastně byla vyšlechtěna na počest vyšlechtěné révy vinné odrůdy pálava. A potom je to růže Marušky Rotrové, kterou jsme v loňském roce společně vysadili. Jsme na to velmi pyšní a taky patří velký dík nejenom šlechtitelům, kteří nám růže dodávají, ale také lidem, kteří o ně pečují. Může navštívit rozárium kdokoliv? Je otevřené pro veřejnost a musím také naši veřejnost a příznivce, kteří sem přichází, velmi pochválit, protože naše růžičky se jim odměňují tím, že kvetou, a oni zase se nám odměňují tím, že je udržují v krásné čistotě, pořádku a jenom sklízí obdiv. Manželé Poliakovi od roku 2009 vdechli tomuto svahu krásný italský nádech. Mají další plány na zvelebování kopce Poštol, už jen třeba tím, že postaví kapličku s výhledem na okolí. Tím zároveň chtějí vzdát hold patronu vinařství svatému Urbanovi. Celý areál je do svahu příjemně zasazen, výhledy do krajiny jsou takřka dechberoucí, vůně růže okouzlující a že je to ráj na zemi, nám přiznal sám pan majitel. Mám ještě jeden kout na světě, kde mě ta příroda všechno připomíná, jak asi bych chtěl, aby po smrti vypadal můj život v ráji, tak to je Naples na Floridě. Ale silně zápasím teď s tím, co jsme tady vybudovali, jestli je to pravda dneska. Jo? Takže jsou dvě místa na světě, které mě připomínají ráj, který bych chtěl mít po své smrti a kde bych chtěl žít.